Piráti a Praha sobě se s koalicí spolu nemohou dohodnout nejen na tom, kdo a jak bude vládnout na pražském magistrátu, ale i na dalších podstatných otázkách. V těchto dnech kulminuje spor o koncepci sociální péče pro Pražany. Rozhodování zastupitelstvo odsunulo ze svého nedávného jednání na další 15. prosince. Praha sobě a Piráti kritizují ODS, respektive koalici spolu, že chce zastavit modernizaci péče a vrátit se k praxi z komunistických let, kdy byli praští klienti s handicapem či specifickými zdravotní Potřebami umistováni do zařízení v odlehlých částech republiky. Jak se má hlavní město starat o ty, kteří potřebují sociální péči. Nastartovala se během uplynulého volebního období potřebná transformace od velkokapacitních center směrem ke komunitním službám nebo se rozjel proces, na který v Praze není vybudované zázemí. Pro a proti Karolíny Koubové. Mám radost, že moje pozvání přijali a přišli do studia dosluhující radní pro sociální politiku Milena Jonová z uskupení Praha sobě. Dobrý den. Dobrý den. A pražská zastupitelka, starostka Prahy 2, Alexandra Uženia z ODS. Dobrý den. Dobrý den. Dámy na úvod, jak je zvykem, v tomto pořadu poprosím jen o stručnou odpověď a pak se dostaneme k těm detailům. Má Praha vlastní kapacity na to, aby se starala o handicapované, o seniory, nebo je musí umistovat do zařízení mimo metropoli, paní Jonová? No, Praha má kapacity, ale nemá je v souladu se zákonem na svém území a to je ten problém, který řešíme. Druhý problém, který samozřejmě řešíme nejenom my, ale i celá republika a mnoho dalších nebo naprostá většina dalších zemí, tak je, tak je nevhodnost toho, jak ty kapacity vypadají. To bude předmětem naší debaty, ale ptám se právě na to, jestli Praha má kapacity na to, aby mohla mít tyto klienty na svém území. Paní Učině. A to je právě jediný spor mezi, jak jste říkala na začátku, ODS a spolu vůči Pirátům a Prahy sobě, protože ty kapacity nemá. A my absolutně nejsme ve sporu v tom, že občané Prahy mají zůstávat na území hlavního města Prahy, že se máme opravdu snažit, aby jsme posilovali terénní služby, aby jsme posilovali ty, to komunitní bydlení, o kterém mluví paní Radní Jonová. Tam je na tom naprostá schoda. Já, jsem, já, já dám příklad, já mám ráda vždycky jenom fakta. Já se zabývám 10 let sociální oblastí na Praze 2 a nestalo se, že bych vyvezla nějakého občana mimo území. E, dokonce se snažím mimo území Prahy 2, ne mimo území Prahy. Takže to naštění e, ze strany Prahy sobě a Pirátů o tom, že my chceme zachovávat tu praxi, tak je napr naprosto o, o, liché a nepravdivé. Já jenom říkám, že pokud chceme dělat transformaci, a lidem slibujeme a dáváme jim naději o tom, že se ty, kteří budou chtít vrátit do Prahy, mohou vrátit. Taky musíme také říct, kam ano. a kde budou ty kapacity. A to je ten největší spor. Nemůžu něco rušit, když nevím, kam s těmi lidmi. Na úvod vám děkuji. Tak pojďme tady k té sporné otázce, paní Jonová. Paní Uženía tvrdí, že. Právě není možné přemístěvat klienty do Prahy, protože tu nejsou kapacity a prý jste za své funkční období neučilnila ani nic pro to, abyste je zajistila. Já bych nerada sahla k nějakým dramatickým slovům, ale nemyslím si, že jsem nic neučinila. No, pak si myslím, že jsem jako první radní v historii Prahy učinila velmi mnoho pro to, aby ta kapacita služeb péče pro lidi se zdravotním znevýhodněním v Praze vznikala. Když jsem před čtyřmi lety nastupovala do funkce, tak jsem, dostal, tak se nedostala žádný vlastně, žádné plány toho, jak má rozvoj sítě služeb na území Prahy vypadat. V podstatě existovaly dva nějakým způsobem rozjeté projekty, které jeden byl, byla výstavba domku, která byla zastavená v Odlochovicích, protože prostě byl špatně vybrán dodavatel stavby, takže to bylo přerušené. Já jsem vám tedy, ale jenom, abych to pochopila správně, abychom se k tomu dostali. Za ty uplynulé čtyři roky, kdy jste tedy e, měla na starosti sociální politiku, tak říkáte, přece jen se tady transformovala ta síť a jsou tu kapacity a mělo by se v tom pokračovat. Já se k tomu dostanu. Já jenom chci srovnat, tak, do jaké situace jsem se dostala před čtyřmi lety, protože to stojí, je to stojí je to pozoruhodný. Takže ten projekt byl zastavený a než neběžel dál, a bylo to prostě ve středočeském kraji mimo území hlavního města. A druhý byl projekt transformace nějakých prostor v jezerských horách pro skupinu lidí s Prádrvily syndromem. A to je všechno. Za tu dobu, kdy za ty čtyři roky, a podotýkám, že jsme procházeli. Pandemí, která zastavila prakticky celý život na dva roky v České republice, nejenom v České republice, a od letošní zemi bohužel dokonce ještě válečnými dopady no. z Ukrajiny. Tak přesto všechno se vlastně podařilo jednak vybudovat ty služby a jednak nastartovat spoustu dalších projektů, které já svému nástupci a už se těším na to, až budu vědět, komu předám, protože my máme plány na. Konkrétní zařízení, která by měla vzniknout v průběhu dalších let ano. do roku 2025. Takže já... Ale mluvila jste také o pozitivním saldu, které. Ano, vznikne, ano těch lůžek. se k tomu jsem se ano, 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 ano. Takže... nechat na to reagovat paní Uženiu, která ano. tvrdí, že ty kapacity nejsou. No, tak... já to jsem to ještě nedokončila. Ale tak prosím, Pardon, no, tak no. já bych abychom, chtěla prostor. Přesně, abychom <laughs> si tak Já bych Tak jenom, abychom to si konkretizovali. Paní Jonová říká, že jsou tu lůžka, je tu pozitivní saldo. Tak. Které, které vy říkáte, paní Uděně, že kapacity nejsou. Tak já zde před sebou mám, můžu to ukázat vám, paní redaktorko i na kameru, tak já mám přesná čísla, protože já opravdu ráda operuju fakty a tomu, jak ten stav světa je. A když dám příklad pouze toho, co mělo být naplněno, to je tabulka pobytových kapacit v krajské síti, která měla být naplněna do roku 2022, bylo to schváleno, je to střednědobý plán sociálních služeb pro Prahu. Tak jenom dám příklad, kapacita v roce 2022, a ta je třeba domova pro seniory, 2396 pobytů lůžek. Uh, jaký je stav? Je to tak, že je minus 536. Prostě ta kapacita, která měla být, mělo to být přes 200, 2900 lůžek, nebyla naplněna. Hmm. A takhle bych mohla pokračovat. A když bych takhle pokračovala, tak vidíme, že, v, že ve všech těchto zařízeních my máme kapacitu cca minus tisíc míst v tuto chvíli. A teď máme lidi, kteří čekají na pobyty v rámci hlavního města Prahy a máme lidi, kteří jsou v těch v těch institucích mimo Prahu. A my říkáme, my je přemístíme do Prahy, ale já se ptám, co bude i s těmi lidmi, kteří už dneska čekají na území hlavního města Prahy. A poslední věc, kterou chci říct, abychom tady zase nedělali z Prahy e, nějakého, e, nevím, že vymistňuje a, a posílá lidi. Tak když to jenom se budeme bavit o tom, co říkala paní Jonová, tak domovy pro osoby se zdravotním postižením, tak my máme kapacitu jako Praha 998 lůžek v tuto chvíli. A počet lůžek mimo Prahu je 526, 5 Nějaká polovina. To znamená, ne všichni lidi z Prahy jsou přemístěvaní někam. A upozorňuji, že ne všichni klienti, kteří jsou už dneska mimo Prahu, chtějí zpátky do Prahy. Ale je to tak, že Praha jako jediný kraj má většinu těch lůžek mimo své území? Tak 998 a 526, tak já bych řekla, že polovinu. Když se dívám na faktická čísla, pokud je to domov se zvláštním režimem, tak máme celkový počet lůžek 1090 a mimo Prahu je 405. Takže se bavíme o nějaké polovině těch kapacit. Já... Paní Jonová Krutilo, ty, ale to ty ta čísla, čísla, se vám či, liší. Závám, čekám, a máme... až budu mít slovo. Ano, tak to prosím, jsou a Můžete říkám reagovat i... na ta čísla ano. Uh, právě, ano. co se týká těch kapacit, ano. protože o tom jsme říkali, že je zá... základní tak spor. Především nelze míchat hrušky a jabka a je potřeba se dívat na ty věci komplexně. Praha nejenom, že má, když jsem nastupovala, tak měla přes 1100 lůžek zřizovaných hlavním městem. Prahou, mimo území města, tak my jsme to snížili, protože část lidí vlastně, někteří lidé zemřeli za ty čtyři roky, část lidí se tam již nedostala, protože jsme našli ta místa, doufám, že se k tomu dostanu, na území hlavního města Prahy, takže dneska mluvíme o tisíci lůžcích pro osoby se zdravotním znevýhodněním mimo území hlavního města Prahy a vedle toho má Praha ještě také domovy pro seniory, což je pro tyto lidi poskytujeme služby jak domovy se zvláštním režimem, o kterých mluvila Sandra, tak sem patří i domovy pro seniory. Pouze jeden je mimo Prahu a to je jsou čtyři Hrmanů městec. To... Ten je dokonce v Pardubickém kraji, ostatní tak. jsou ve Středočeském kraji, jsou tam tři další domovy, například v Pišelích je domov pro seniory, což je v okrese Benešov, pak jsou další dvě pobytová zařízení pro seniory mimo území. Ale to na, s, já dokončím. Já bych ráda, naoučení. mohla bych dokončit tak se. Děkuji. O, pak jsou teda další dva domovy pro seniory na Praze východ, Praha a Západ. Takže to vlastně nepočítáme v to, já vůbec nepracuji s domovy pro seniory, ačkoliv si myslím, že prostě odvážet seniora, vytrhovat ho z, rodinného, z rodinné sítě a, a vozit ho do pardubické jeho kraje do Heřmanová města, prostě není dobrá praxe, na tom se shodujeme. Ano. Ale my neřešíme domovy pro seniory. Já vlastně jsem, jednala jsem samozřejmě i o možnostech převzetí krajem pardubickým například domova pro seniory. Nechtějí to, pardubický kraj má jednu jedinou příspěvkovou organizaci. Všechno ostatní jsou nevládní sektor. Takže, Takže mluvíme ta o zařízeních? Čísla, já mluvím domnívala jsem se, že mluvím o zařízeních pro osoby se zdravotním znevýhodněním. A těch je prostě kolem tisícovky. Mimo území města je to zhruba tři čtvrtiny té kapacity, kterou Praha zřizuje. Pak bych chtěla říct, že nikdo, a to zdůrazňuji, nikdo nechce stěhovat mimo pražské klienty původem z Prahy zpátky do Prahy a už vůbec ne mimo, jako proti jejich vůli. To nikdy nebylo řečeno. Řeknu konkrétní příklad domov, domov Svojšice, který měl asi 110 obyvatel, v době mého nástupu, tak vlastně o tamtu a ten, ten by teď už vlastně neměl existovat, museli jsme jej opustit, protože byl v tak dezolátním stavu, že hrozilo přímé nebezpečí, požáru, který by tam mohl vypuknout. Čili do Prahy by se přemístěvali klienti, jas, ti, kteří kteří, eh, kteří o to mají zájem. Tako, mají zájem a kteří mají zájem případně. A, I v domově Svojšice, kde bylo enormně podnětné prostředí pro to a, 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 a jako... Byla tam podpora e, toho procesu transformačního, tak pouze asi 60%, e, pardon. 4, pouze asi 40% lidí se chtělo vrátit hmm. a vrátilo se do Prahy. 60% se vrátit nechtělo a zůstali na území středočeského kraje v chráněných bydleních, například v Českém Brodě nebo v Kolíně. Zkrátka nikdo nikoho nikam nenutí. To je potřeba si absolutně zdůraznit. To, no to jsem předpokládala, ale teď mi jde a... i ty, kteří by měli zájem nebo je potřeba, ano. tak jestli jsou místa, kde a by mohli potom v Praze Ten být. zájem není zdaleka velký. Protože ti lidé žijí mimo území hlavního města od dětství a desítky let. Zkrátka bojí se vracet zpátky do Prahy. Tak proto jsem říkala ten příklad. Dokonce i v tom podnětném, vlastně tam, kde se chtělo, jakože jinde se nechce, si myslím, tak jenom 40% těch lidí se chtělo vrátit. Takže Praha má místo, paní Uženio, pro tyto lidi. Já chtělo vrátit, nevím, zda se všichni vrátili, protože tady v té koncepci já jsem si ji opravdu pečlivě nastudovala. Je to teda deset stránek, takže jsem potřebovala hodinu a půl a udělat koncepci takhle důležitou na deset stránek zcela vágní. To je to, v čem my máme i s paní radní spor. Když tady mám například napsáno, že v domov se zvláštním režimem Terezín, což je opravdu jeden z domovů, který je absolutně neadekvátní. A být na místě paní radní, tak první den před těmi čtyřmi lety, kdyby jsem si sedla na její místo, tak začnu řešit Terezín. Jsou to pětilůžkové pěti pokoje, opravdu jedno sociální zázemí pro hodně klientů, dokonce jsou tam právě dě, dětské dětsk, klienti, děti a i dospělí, což je pro mě naprosto nepřijatelné. To je jedna z věcí, které a to je to, co se má dělat postupně. Říci si ty priority. To znamená, když vím, že je něco takového, tak řeším prvně ty priority a pak jdu dál. Ano. No a tady právě je napsáno, že v Terezíně zůstává 37 klientů. Ostatních 192 klientů se odstěhuje do komodních domácností v okolí Terezína nebo se vrátí do Prahy. Tak a já říkám kam. Jo? Odstěhuje, vrátí. To jsou tak strašně vágní formulace. Ta myšlenka je dobrá, ale já nevidím ty činy. A ano. poslední věc, kterou chci říct, na začátku paní radní říkala, že se nebavíme o domovech pro seniory. Ano, seniory, ano. Já jsem ty čísla, která jsem uváděla, hovořila právě o domovech pro zdravotně postižené nebo domovech se zvláštním režimem. Takže to... Říká pražská zastupitelka, starostka Prahy 2, Alexandra Uženia z ODS. Dnes diskutujeme také s radní pro sociální politiku Milenou Jonovou z uskupení Praha sobě posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Tak paní Jonová, jakým způsobem tedy se za uplynulé volební období transformoval ten systém sociální péče? Alexandra Udženia mluví o tom, že ta koncepce je vágní, Eh, paní, eh, paní starostka, eh, jednak si myslím, že si popletla Terezín s odlochovicemi. Eh, já se snažím tady v tom zorientovat. Věkně, tady ne, že vám do toho skáču, je to vaše koncepce. No. Číslo tři terezín. domov z režim no, terezín, no, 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 no. stránka druhá. No. V terezín, ale integrované centrum. Já jsem četla Terezín, nezlobte se na mě, takže vy ani nevíte, co máte ne, ve vlastně no, materiálu, který by můj tým, tým udělal za dva týdny. Terezíně, prosím, já jsem nemluvila o dětech v Terezíně. Vy jste mluvila? Ne, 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 nemluvila. Já jsem tady. Četla vyloženě z vašeho materiálu o počtech klientů, který se nachází. Mluvila jsem o dětech, že je pro mě nepřípustné, no. aby byly děti dohromady a s dospělými. Mluvila jste o Terezíně a prostě na tom trvám. A prostě v Terezíně děti nejsou. A zkrátka, vy jste mě. citovala z téhle části, ale, nebo z téhle. Já si myslím, že to nesl no, zrovna nezajímá. Ne, ne to nezajímá. Je já já jenom, jenom chci říct, jenom jenom říct. já jsem citovala z vašeho já, materiálu. Ano, ano, dobře, dobře. Tak citovala z našeho materiálu. Já jsem ráda, musím říct, ale opravdu ráda. Já jsem doufala, že to zaslechnu, a teď jsem to zaslechla, že jsem měla udělat víc. Uh, mohla jsem udělat víc, kdyby proto bylo víc podmínek. Jak znovu říkám, v Terezíně nejsou děti v pětivůžkových pokojích, nejsou tam děti vůbec. A první, co jsem udělala, je, že jsme se dohodli s vedením Terezína. A myslím, že i na té symbolické úrovně vyvážet Pražany do Terezína je opravdu, jako to je ohavné. A to bych neře. Jako, nezlobte já, se, já, jako, já, když já, nemáte já, nikdy já, jinde místo. Mohla bych. Můžeme, prosím, ale to vlastně vzít k tomu oh, havne, k té to koncepci, je kudy se to, slovo kudy se to, kudy ráda, kdy kdy to ubírá a tak dále. Já bych byla ráda, kdybych mohla být vícky, nepřerušována. Protože když potom jdete do těch úplně opravdu detailních věcí, tak já bych chtěla zase, aby se to přeneslo k tomu, kudy se ta koncepce ubírala a jak na ní navázat. Já na ní já ráda budu, ale potřebovala bych jako mít prostor pro ty věci říct. Takže já jsem ráda, že to tady slyším, ale že slyším, že. Terezín je problém, jak říkám, nejsou tam děti a první, co bylo, že, že jsem se dohodla s paní ředitelkou z Terezína, že přestane přijímat klienty, aby se právě uvolnili více lůžkové pokoje, protože v Terezínu v Terezíně žijí lidé s duševním onemocněním v naprosto nevyhovujících prostorech. A to byla moje priorita. Takže tady se shodujeme. Ano, naprosto. ona paní starostka říká, že my se více jak v 80% shodujeme a já jsem za to ráda. Ne, Takže to je priorita. Ale, paní Uženě, že. Paní Jonová neprioritizovala třeba právě udělala. Terezín, ale teď je říká, že já to jsem tak to bylo a ty se já shodujete, že ano. Já, no. já jsem to udělala, tak čili to je, to je k tomu Terezínu, k, na Margo, Margo tedy těch dětí. Ano, jsou děti v Odlochovicích a jsou děti v Horní Poustevně a, a ve Zvíkovecké Kytičce, ano. Ve Zvíkovecké kytičce tam je plán, jak oddělit dos mladé, dospělé od dětí, buduje se tam, připravuje se tam vybudování chráněného bydlení v prostorech, které byly z mého důvodu naprosto nepochopitelně, utajeně, musím říct, prázdné, neob neobývané. A to se podařilo změnit. Ty prostory se začaly využívat pro děti, děti se tam nepřijímají protože vyvážet děti je opravdu, nebudu říkat slova, bych ne, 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 tady ne, nepůsobila nějak negativně, ale zkrátka je to nepřípustné. To tež se týká odlochovy, to se týká horní poustevny. Prostě s dětmi by neměli, neměli bychom prostě dopustit, aby se trhali možné vazby sociální nebo existující sociální vazby dětí. To znamená, že to je priorita, kterou já jsem taky preferovala. Ale jestli to chápu no a správně, a tak se papry... vlastně, promiňte, shodujete na tom, jak by měla vypadat koncepce sociální Péče. To znamená, že by Praha měla zajišťovat pro své klienty na svém území a směrem ke komunitním způsobu. Tak co tedy znamená pro transformaci sociální péče, jakkoliv zatím nevíme, jaké konkrétní složení bude mít budoucí pražská koalice, tak ODS v ní s jistotou hraničící se ty procenty bude, ať už tedy na půdorysu vládní koalice nebo s podporou hnutí ano, tak kudy potom, paní Uženio, budete e, směrovat tu transformaci sociální péče? Navážete na paní Jonovou a budete budovat kapacity třeba pro komunitní bydlení? Určitě ano protože to je cesta, to je moderní přístup k sociální péči. Jak říkám, deset let dělám sociální péči a bedlivě sleduju ten vývoj, rozvoj té sociální péče. Takže tohle, to, co říkáte, my třeba už na území městské části Praha dvě máme. Ale my, abychom to naplňovali, tak opravdu musíme mít na území hlavního města kapacity. To znamená, já říkám, že se urychleně, a tady vyčítám paní Radní Onu, že, že za čtyři roky neudělala skoro vůbec nic, urychleně opravdu začít. Stavět kapacity nové, pokud je možné, nebo vytypovávat přesně tam, kde se dá udělat ten komunitní způsob života. Dám příklad zase. My jako městská část Praha 2 pronajímáme třem, čtyřem neziskovým organizacím byty, které se tam v rámci chráněného bydlení starají, ať už o postižené klienty, nebo klienty, s kterými mají nějakou, nějakou, nějakou nebo také děti, které vychází z dětského domova a tak dále. Ano, ve finále. Tak já mám konkrétní větu. Do Tady na paní radní Honovou. Mám dva klienty, dva občany Prahy 2, který se nachází v tuto chvíli v Bohnicích. Jsou to chronicky duševně nemocní lidé, nemohou být sami u sebe doma, už bytě byly by tě by nebezpeční pro sebe a pro ostatní. Už několik, myslím, že je to přes měsíc, obvoláváme všechna možná zařízení. Zda tyto klienty můžeme někam přesunout, protože si myslím, že už nepotřebují tu zdravotní péči, tu nemocniční, ale mnohem lépe by jim bylo právě v sociálních službách. Všude, ve všech domovech, kde, jsou, kde by je mohli přijmout, který jsou pod hlavním městem, říkají, že nemají kapacity. Tyto lidé už přes měsíc měli být někde jinde než v nemocnici. A já se vás ptám, paní radní Onová, co mám, protože pojďme se bavit o konkrétních lidech, co mám s těmito lidmi. No, ale dělat, bychom abychom nebyli když tvrdíte, příliš v detailu, ne, já bych ale se chtěla není, dostat není, ale před to je právě tomu. ten stav světa. Co mám dělat, když vy tvrdíte, jak to krásně budeme ty lidi přemýšlet? Kam mám dát tyhle dva klienty, tyhle dva? Lidi z Prahy dvě, znám jejich jména, znám nějaký. Konkrétní vypadají. zkušenost paní udění dokumentuje nějaký opravdu stav, který tu je ohledně nedostatečnosti kapacit no, paní námi. Za poslední léta Praha vytvořila na území města desítky chráněných míst v chráněných bydleních, která zřizují, jsou zřizována nevládními organizacemi, které se věnují lidem s duševním onemocněním. Jo, takže jako pokud hledáte měsíc, tak mně připadá, že to uh je ještě nic ve srovnání s tím, co jsme udělali v minulých letech. Například jsme vytvořili chráněná bydlení, kam se přesunuli děti, které od 12 let vyrůstaly v psychiatrických léčebnách, v psychiatrické léčebně dětské v Opařanech například. Takže ta kapacita se skutečně vytváří. Tady vzniká ročně, navzdory všem těm komplikujícím podmínkám, kolem 50 míst pro lidi s takzvaným mentálním postižením a duševním onemocněním pakli, že budeme pokračovat stejným tempem, jako pokračovali jsme my, nebo jako jsme to zavedli my v době covidu a všech těch problémů. Tak se ke konečnému naplnění paragrafu 95 zákona o sociálních službách dostaneme v roce dva, za, za 20 let, takže v roce 42. Pokud, pok, a je potřeba to zrychlit, je potřeba to zdvojnásobit a prostě ročně vybudovat těch míst 100, abychom víc, se tam dostali ne, za to no víc. já, bude, já jsem to tědám, jenom opravdu máme asi poslední minutu, tak mě nedostatečné. zajímá. Dobře. A to, a... to je to, v čem se mi, já prostě si myslím, že tady se promrhali čtyři roky, že se mohou udělat mnohem víc. Já jsem prostě žena činu. Moc dobře vím, jak, jak, jak má fungovat sociální systém. No a když jste se tady shodli právě na té transformaci sociální péče, směrem tím, kterým to nastartovala paní Jonová, měla na to nějaké podmínky, nějaký čas. tak vy jste ale dokonce řekla paní Jonová, že ODS za zastavuje modernizaci té pražské sociální Pro, sítě. V čem? Protože, protože paní starostka mi řekla, že oni chtějí zastavit, že oni chtějí zpátky naplnit ta místa, uvolněná v těch mimo pražských kapacitách, proti kterým my jsme vybudovali, jak říkám, pades, průměrně 50 lůžek ročně. Tak ona chtěla, ale možná jsme si nerozuměli ta lůžka obsadit, což mně připadalo, že je zastavení toho procesu a navíc prostě ten, ten materiál, který my jsme nechali schválit, ten otvírá cestu pro další práci, pro evropské projekty, o které by mohly ta, mohla ta zařízení požádat. To jsou stovky milionů. Ano, a, takže, chtěli tak jsme a bohužel do... máme opravdu úplný konec dnešního pořadu. Uvidíme, protože jste se shodli na tom, že je, potřeba budovat, že je potřeba budovat kapacity. Uvidíme, jak se to pod podaří potom třeba uh, následníkovi uh, milenionové dosluhující radní pro sociální politiku z uskupení Praha sobě. Děkuji, že jste byla s námi ve studiu. Naschledanou. Točka, no. A děkuji také pražské zastupitelce starostce Prahy 2, Aleksandře Uđenije z ODS. Děkuji vám. Krásný den všem. Nashledanou. Od mikrofonu se loučí Karolina Koubová.